Dnes se na Krajském úřadu v Brně uskutečnilo setkání hejtmana Jihomoravského kraje a zástupců pořadatelské organizace evropských her handicapované mládeže Emil Open. My jsme před časem schvalovali memoranda o spolupráci na 3 roky s různými ať už kulturními nebo sportovními akcemi a jedna z nich byla Emil Open, protože je to akce, která nám nezapadá do žádných dotačních titulů, zaslouží si za nás celkem velkou podporu, takže proto jsme se rozhodli uzavřít memorandum, které dá jistotu na 3 roky, tu finanční jistotu samozřejmě. Určitě jsem si rád vyslechnul informace o tom, jak se připravuje ten letošní ročník toho letního Emil Open a také jsme samozřejmě nemohli nezmínit specifika Ukrajiny, protože organizátoři Emil Open se starají tady o některé děti s handicapem a bavili jsme se i o tom, jak bychom mohli najít ty děti, které tady v České republice na Jižní Moravě jsou a mohli by se této soutěže i zúčastnit, takže v tomto budeme spolupracovat dál. Zajímalo nás, jak vnímá podpis memoranda o spolupráci s Jihomoravským krajem prezident evropských her Pavel Zbožínek. V první řadě bych rád panu hejtmanovi a celému krajskému zastupitelstvu poděkoval za to, že Jihomoravský kraj nás vyzval k uzavření memoranda o spolupráci a dnes jsme ho mohli společně přímo s panem hejtmanem slavnostně podepsat. Je to totiž pro nás významná zpráva, že v Jihomoravském kraji je naše akce vítaná a do budoucna se s ní počítá a sportovci se zdravotním postižením zde mají zcela jasné místo. Nutno také dodat, že Jihomoravský kraj spolu s městem Brnem patří mezi naše největší podporovatele. Ta podpora a nejenom ta finanční, bez té by nešlo uspořádat takhle velká sportovní akce. A jednoznačně toto vnímáme jako významné ocenění nejen naší práce, ale hlavně jako obrovskou podporu všem mladým sportovcům z 16 zemí Evropy, kteří se v červnu opět na Jižní Moravu podívají. Zároveň jsme pana hejtmana požádali o záštitu. Pan hejtman záštitu přijal, za což mu velmi děkujeme. Diskutovali jsme i o zapojení Jihomoravského kraje, ale i přímo ho osobně do aktivit evropských her. A ten, kdo pana hejtmana zná, tak určitě ví, že se umí zapojit i velmi netradičně. Za což my jsme rádi, protože tímhle způsobem zviditelní nejenom naše hry, ale sport handicapovaných jako takový. Takže jsme ve velkém očekávání. Panu hejtmanu děkujeme a těšíme se na další spolupráci. Zaujala nás při podpisu i přítomnost našeho úspěšného paraolympionika v plavání Arnošta Petráčka. Dla Emil Open jsem tradičně ambasadorem už několik let a jsem strašně rád, že jsem se mohl zúčastnit slavnostního aktu a to je podepsání memoranda o spolupráci. Díky Tornádu v loňském roce jsem se s panem hejtmanem viděl jen krátce a proto jsem hrozně rád, že jsme se po roce opět setkali a že jsem mu mohl povyprávět zážitky z Paralympiády, jak z Ria, tak z Tokia a že jsem mu mohl i předat certifikát partnera a tímto mu děkujeme za podporu. Chybět samozřejmě nemohlo ani potěškání medailí a gratulace k paraolympijské zlaté z Ria a stříbrné z nedávného Tokia. Vraťme se ale k letošnímu 11. ročníku Emil Open. Jaký bude? Pana hejtmana jsme v první řadě informovali o uzavření přihlášek v prvním kole. Účast byla obrovská, takže kdybych měl mluvit v číslech, tak se jedná o 964 účastníků z 16 zemí Evropy. A navázali jsme potom informacemi o připravované sportovní stránce a i o doprovodném programu. Panu hejtmanu jsme představili zapojení 2 nových sportů, lukostřelby a cyklistiky, naši ideu o pokračování v kempech pro začátečníky v kolektivních sportech a současně také to, že se vracíme na náměstí Svobody s doprovodným programem, který chceme přiblížit široké veřejnosti. My jen připomínáme, že toto již 11. sportovně společenské setkání mladých lidí se zdravotním postižením z celé Evropy se uskuteční v Brně ve dnech 22. až 26. června. Emilovi přejeme, ať se mu tato jedinečná akce opět vydaří a všem účastníkům krásné dny plné sportu a zábavy.